světě. Rosenborg vede 1-0 a srovnává stav dvojzápasu na 2-2. No to je velká škoda, že se tohle stalo do poločasu. Já už jsem si chtěl oddychnout, protože ta šance předtím byla taky obrovská. Tady zase oni mohli Lustiga a hráči Plzně atakovat, jenže jako by mu ustoupili a báli se jí do souboje. Tady si myslím, že Reitl Bystroň v podstatě uhnul. Ano, všecko to načal nešťastník František Ševinský, který šlápl na balón, odevzdal ho, tu první pohromu Plzeň odvrátila, ale tady jako šíp savanou prolétl 101,90 cm vysoký obr Michael Lustig, který, jak jste viděli, ani v plné rychlosti nemá vůbec žádné problémy pracovat dokonale s balónem.